Eržiko, zavolej. Proč se o tebe ženy nezajímají? Možná je tu trochu lepší otázka. Poznáš, jestli se o tebe ženy zajímají? Jak vlastně poznat, jestli se o nás žena zajímá, nebo jestli je tam ještě spousta prostoru, jak si její přízeň nahnat? V minulém videu jsme mluvili o šesti testech, nebo způsobech, jak si nás ženy testují a jak odpovídat tak, abychom na tyto testy reagovali tak, že si body nahrajeme a žádné nám to neubere v očích krásných žen, o které máme právě zájem. Prostě, aby jsme procházeli testy tak, jak je to správné. Ale proč o tom mluvím? Mezi shit testem a indikátorem nezájmu je velký rozdíl a často si to někdo může splést, protože může to mít podobné atributy, může to prostě podobat. Ale pokud vás zajímá více o testování, jak si ženy testují muže, podívejte se na předchozí video. Ale dneska si řekneme o to, jak v textu, tak v klasické komunikaci můžeme poznat, jestli má žena zájem, nebo jestli ho nemá. Ale musíme vědět, na co se dívat a co která kontrolka indikuje. No, právě proto se tomu říká indikátor. Indikátor zájmu nebo indikátor nezájmu. Podle toho, co nám kontrolky ukazují. Stejně jako v autě. Máme kontrolky, když svítí nedostatek benzínu, nedostatek oleje, tak stejně máme kontrolky, když komunikujeme se ženami. Oni nám naznačují, jestli se jim líbíme, nebo jestli ani tak moc ne. A je třeba tam hodit nějaký vtípek, nebo, jak jsem říkal, trochu na tom ještě zapracovat. Když už jsem použil tu analogii s kontrolkami v autě, stejně jako v autě, člověk musí vědět, na co která kontrolka je, kam se dívat a co to vlastně znamená. Stejně je to se signály, které ženy vysílají, když se s námi baví nebo se s námi píšou. Jak to tedy poznat? Začneme asi u toho zájmu. Když žena například v textu pořád přidává, hledá nová témata, ptá se nás na osobní otázky, přidává hodně do konverzace, to je jasný indikátor zájmu. Neznamená to, že musí se vším souhlasit, ale konverzace je v plném proudu a jde to tak jakoby samo. Když se ženě líbíme, tak nám často pomáhá a často nám pomůže i v tom pozvat jí na rande a pomáhá nám směřovat to tím správným směrem. Zatímco pokud je neustále odmítavá, nedává nám moc reakcí, tak to znamená, že pravděpodobně jsme ji zase tak moc neoslnili. V klasické konverzaci to poznáme prakticky úplně stejně. Když se ptá osobní otázky, pořád přidává do konverzace, ráda s námi tráví čas, iniciuje další rande, tak to je jasný indikátor zájmu. Když například ji vidíme teprve chvilku, jsou tam taky indikátory, nebo kontrolky, které nám říkají, jestli se jí líbíme, nebo ne zas tak moc. Například, pokud s námi někde konverzuje, ani by třeba nemusela, neustále si dává vlasy za ucho, kouše se dortů, klábe se na zápěstí, je v pozici překřížený nohou, takže se asi nikam dlouho nechce pohnout. Znamená to, že se jí pravděpodobně líbíme, protože ona může někam zmizet. Ale nechce, chce si povídat s vámi. To je jasný indikátor zájmu. Tyto indikátory můžeme rozdělit na ty, které nám indikují okamžitý zájem, to znamená, jestli v tuto chvíli něco děláme správně, nebo ten dlouhodobý zájem. Jestli v dlouhodobějším měřítku to vede tam, kam si představujete. Stejně tak fungují indikátory nezájmu. Že žena asi neplánuje s námi mít delší vztah, nebo si s námi obecně něco začít, poznáme podle signálu, které nám vysílá. Například, pokud neustále někam spěchá, nebo neustále ukončuje konverzaci, nenabíjí, nijak nám nepomáhá, nebo neiniciuje žádnou interakci, pravděpodobně tam tak velký zájem není. Pokud například se s ní bavíme, známe se prvé chvilku, jak poznáme hned, že pravděpodobně něco můžeme dělat lépe, pokud si
šahá do obličeje, za krk a podobně. A tím si vlastně uvolňuje stres, ať už velký nebo nevelký, stres, který právě cítí při konverzaci s námi. Buď se nudí, chce být někde jinde, nebo jí prostě nebaví téma, o kterém se bavíme a podobně. Tím nám naznačuje, že buď musím začít být zábavnější, nebo že už bude muset jít. To jsou hlavní indikátory, jak poznat, jestli žena zájem má nebo ne. Často jsou muži frustrovaní, protože tyto indikátory nedokážou moc dobře číst. A potom třeba i delší čas žijou v naději, že s tou dívkou jednou budou, že ona o ně opravdu stojí a přitom ona jenom zneužívá a využívá jejich náklonnosti, která vlastně nikam nevede. Právě proto je dobré se naučit tyto indikátory, tyto kontrolky číst a poznat, co nám která napovídá. Protože díky tomu dokážeme interakci se ženou správně vést. A když vidíme, že nám kontrolka ukazuje, že všechno nejde správným směrem, obrátíme list, změníme téma, hodíme vtípek, reagujeme na to, že nám něco naznačuje. Pokud je všechno správným směrem, pokračujeme v tom, co děláme. Na to právě tyto indikátory jsou a naučit se je číst je zásadní a velice to urychlí učení, jak vlastně správně svádět ženy. A hlavně, velice to pomůže v tom svádět ženy úspěšně. No, pokud tedy máme nezájem, nebo žena nám ho indikuje, víme, že musíme něco v našem chování změnit, protože jí to moc nesedí. Ať už je to, že někdo málo vtipný, nebo někdo zase moc vtipný, nebo někdo málo mužný, nebo někdo zase moc mužný, ta chybka může být různě, ale ten indikátor vždycky napovídá, že je třeba něco doladit. Zároveň, ale když máme indikátor zájmu, taky nám to něco napovídá, co dělá v takovém případě. Když máme indikátor zájmu, za prvé víme, že to děláme správně a že bychom měli pokračovat v tom, co děláme a posouvat to dál, protože víme, že je taková ta zelená kontrolka, která nám říká, pojď brácho, všechno dovoleno. Nebo v uvozovkách, všechno. Prostě, že můžete pokračovat tu eskalaci interakce. To znamená, můžete jít na více dotyků, můžete být osobnější. To nám říkají pozitivní indikátory. Indikátory zájmu. No, když vidíme nějaký indikátor zájmu, je dobré nějak ženu odměnit. Buď můžeme doslova vytáhnout lízátko, jen tak nezištně, ale nemusíme to vždycky dělat takto. Můžeme ji odměnit úsměvem, pohlazením, řekneme něco milého, pochválíme ji. Prostě nějak. Aby si vždycky přiřadila to, když nám dá nějaký indikátor zájmu, když se s námi dobře baví, že za to dostane nějakou pozitivní emoční odezvu. A to v ní bude probouzet pocit, že s vámi chce trávit čím dál tím víc času a že vás má čím dál tím víc ráda. To platí vlastně i o indikátorech nezájmu. Pokud vidíte, že dívka se s vámi tak dobře nebaví, něco změňte. Snažte se spustit indikátor zájmu, aby svítila zelená kontrolka a neblikala pořád jenom ta červená. A uvidíte, že daná dívka se s vámi bude cítit daleko líp a bude s vámi chtít trávit daleko více času. No, právě proto je zásadní se naučit poznávat, které signály, co znamenají a hlavně naučit se je vidět, když je právě žena vysílá. Díky tomu dokážete správně řídit interakci, správně hrát svoji hru a hlavně budete mít daleko více úspěchů. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like. Pokud bylo úžasný, můžete dát odběr. A pokud bylo nejlepší na světě, sdílejte ho. Pokud se vám nelíbilo,